Vítám vás u dalšího výkladu, milí blíženci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Stále máte jakoby problém s tím, že věci, které se vám nedaří, tak máte prostě tendenci se u toho ještě víc vtekat. Úplně vám jakoby celkově dochází trpělivost úplně se vším a s každým. A hlavně sami se sebou. Ztrácíte jakoby kontrolu nad svými emocemi. Máte pocit, že se vám zase všechno hroutí. Ano, v tomhletom vzorci zvláštním o tom příštím týdnu. To je taky i hodně o rodinných vazbách. Rodinný vazby. Ony ty rodinný vazby z rodiny, ze které pocházíte, to se na vás jakoby hodně podepsalo. Máma. Máma. To je kámen úrazu. Máma v nějakých životních fázích a v určitých věcech by vás jakoby byla pro někoho inspirací, pro někoho jakoby takový ten důvod a takový to odůvodnění, proč se tak chováte. No jo, já jsem celý máma, já jsem celý po mámě a tohleto. Každému se to samozřejmě může trošku jako prostě lišit, to neříkám, ale ta máma se na vás jakoby hodně se to na vás jakoby i podepsala, i ta vaše máma. Je zvláštní, že já tady i vidím, a to je taky jakoby informace pro jednoho z vás, máma s dědou, teď nevím teda z jaký strany, ale máma s dědou vedli strašně dlouho spolu rozepře, boje, šlo o to, že jak vás každý na výchovu měl vás jakoby úplně jiný a odlišný názor geometrický. Děda spíš trval na takových těch věcech, že peníze nejsou všechno. Vaše máma zase trvala, že peníze jsou víc než láska. To je opravdu zvláštní. Ale celkově tyhle ty rodinný rozepře, ty se na vás prostě a ta informace pro jednoho z vás tam je vlastně v tom, že byste neměli pokračovat v těch rodinných, v té rodinní rozepři s tou mámou a nechat jí, ať se jde svojí životní cestou a by zase někam jinam, jo. Je to o tom, že byste mámu neměli rádi. Vy ve své podstatě a ve své skrytu duše tu mámu stejně máte rádi. Ať je vaše máma jakákoliv, ať se k vám zachovala jakkoliv. Pořád jí prostě jako by stejně prostě máte rádi. Ale i tohle se promítlo do vaší rodiny, kterou jste si vybudovali. A ta máma vám předala takovej bohužel nešťastný, nemocný vzorec rodiny, jak nevychovávat svoje děti. To je zvláštní, jak nevychovávat svoje děti. Ale vy si to neuvědomujete, vy tohle to vůbec jakoby nevidíte. A pokud máte hodně jakoby rozepře a zase rozepře, tyhle ty rozepře vznikly tady
Ale vy už tyhle ty v těch energiích jedete, a už jste to rozepře a tohle to všechno už dáváte, prostě předáváte dál svým dětem. A nebo nejenom svým dětem, ale i svým vnoučatům. Kdo tohle to dělá i svým vnoučatům? Je to paní, její 80. A bydlí okres Nasa. No, tak zvláštní. No já vám budu přát hodně štěstí dnes a budu se těšit na dalšího výkladu zase někdy příště.